Kurz vánočních dekorací proběhl 21. listopadu 2015 na obecním úřadě v Kladrubech nad Labem. Po minulém kurzu přijela opět paní Jitka Folbrechtová, která s paní místostarostkou Věrou Vnenčákovou tento kurz připravila. Naše zvědavá kamera požádala o krátký příběh na téma výroby dekorací v průběhu jejího života. Už od dětství mě zajímala taková ta rukodělná práce, neb jsem k tomu byla vychovávaná doma svojí maminkou, která všechno umí a uměla dokonaleji než já, takže mě vedlo všechny tyto zkušenosti k tomu se ukázat samozřejmě ještě v lepším světle než to, co jsem viděla. Načež jsem si uvědomila, že jsou věci, které jsou dané tradicemi a životem tady u nás v Čechách a snažila jsem se je vnímat tak, aby ve mně zůstaly co nejvíce od těch starých lidí uchovány, abych je mohla svým způsobem osvěžovat a nutila jsem to už v základní škole při různých besídkách. Potom teda v průběhu střední školy jsem se snažila angažovat a vytvářet teda prostředí jak vánoční, tak třeba i velikonoční. No a když jsem dostudovala pedagogickou školu, tak bylo mi poslání jasný, že budu pracovat někde s dětmi a tudíž jsem mohla jim předávat tyto zkušenosti, které jsem nazbírala v průběhu dětství od svých prarodičů anebo i od svých starších vlastně spoluobčanů dále. A v té době, kdy já jsem byla ještě mladá, tak bylo spousta lidí, kteří opravdu těmi lidovými tradicemi dokázali ještě žít nebo si je dokonale vybavili. Ať to byly v létě dužínky, nebo ať to byly všechny ty atrakce okolo Velikonoc, nebo hlavně vánoční svátky. A protože Vánoce samozřejmě milujeme všichni kvůli tomu, že jsou to opravdu nejhezčí dny našeho vlastně spolužití se s celou rodinou, ve spokojenosti, v klidu, tak děti se na ty Vánoce samozřejmě taky těší i kvůli tomu, že tam má ta nadílka od Ježíška velký úspěch a velké očekávání. No a tak já se v průběhu teda života snažím při té spolupráci s dětmi opravdu jim vštěpovat nejen to, že dostanou dárky, ale že Vánoce jsou vlastně určitý vyvrcholení lidského úsilí v průběhu celého toho kalendářního roku a je to odměna za to, že vlastně se celý rok snažili a ty Vánoce nejsou jenom, že se sejde rodina, ale že tam vlastně máme všechny ty atributy toho, co si přejeme, jak bychom chtěli žít, abychom byli šťastní, nebo abychom byli samozřejmě i lépe hmotně zajištění. A že si to přáli už naši pradědičkové, prababičky, pra, a že si to budou určitě zase přát nejen oni a jejich děti a tak dále. Takže všechno to, co tady tvoříme, jsou vlastně různé drobnosti, které zpříjemňují nám ten předvánoční čas. Snažím se vždycky dětem vysvětlit, která barva co znamená, protože v lidových tradicích je těch symbolů velmi mnoho a jsem potěšená, když se podaří, že si děti to dělají tak na půl, že jedna věc je teda tradiční, kde zachovávají to, co se dozvěděli a pak se nebojí a svoji kreativitu zúročí materiálem, který mají k dispozici a svoji fantazii a vyrobí si věci, které nejsou vyloženě tradiční, ať v barvách nebo i v těch tradičních věnečkách a stromečkách, ale že si vytvoří svoji vlastní vánoční atmosféru. Nedalo nám to a zeptali jsme se i účastníků kurzu na několik otázek. Takovejhle věneček, tak zhruba tak 3/4 hodiny, možná hodinu. Já dlouho dělám jeden věneček, tak záleží na tom, jestli to je jenom takhle snalepované, anebo jestli tam teda motáme z toho zeleného. No, ten zelený tak 15-20 minut, když se namotá ten rikulpus. Záleží opravdu na nápadu zrovna. Někdy to je hned a někdy to je... A jak mám udělat takovou práci nebo zábavu, to nazvím jakkoliv? Já tak asi zhruba 10 let nebo 15 možná už. Tak nějak k tomu, díky tady paní Folbrechtové, taky hlavně jsem se k tomu tak víc dostala, že teda mě to začalo bavit a jsem začala takhle doma tvořit. Já jsem se to naučila víceméně náhodně od kamarádky, ale já nejsem žádný borec v tomhle směru, já jsem takový slabý amatér. Paní Folbrechtová nám prozradila i jednoduchý způsob výroby barevného hedvábného šálu. Tak, hedvábný šál si připravíme, že je namočíme, aby nám pěkně roznášel barvu.
A podle toho, jak to složíme, jestli do harmoniky, tak uděláme třeba takhle jako na tu harmoniku, tak potom se od toho odvíjí i ten vzor. Nemusí to být pravidelný, protože je hezký, když ta barva se pak potom rozpíjí. Podle toho, jak to dáme, vezmeme si další, ten uděláme třeba do takových vrtulek. Udělám je pravidelně, ale můžeme je dělat samozřejmě zase, jak nás napadne. Nemusí se nikdo bát, že se mu to nepovede, to je taková ověřená tahle nejjednodušší technika v tom barvení hedvábí, kdy čím je to chaotičtější, tím je to zajímavější a taky nás to víc překvapí. Pokud bychom se k tomu dál věnovali, můžeme dojít k dalším technikám, kdy už je to úplně cílený a vymýšlíme ten vzor podle toho, jak to navážeme, svážeme nebo připravíme. Ukážu ještě jednu možnost, že si můžeme ten šál připravit do takového kruhu. A takhle vlastně jenom chaoticky pomačkáme a stočíme a on se ty záhyby vlastně vytvoří úplně sám řízeně. Tak to jsou takové ty tři základní a teď jsou teda barvy na hedvábí. Barev máme velkou škálu, my tady máme takový ty podzimní tlak a na ty hrany naneseme tu barvičku, takhle prostě úplně jak nás napadne, stačí na ty vystouplé kraje, protože ona se tam prostě dál sama tím, že ta látka je namočená v pije. Krajích třeba trošku cíleně. Takže vůbec nezáleží na tom, jak tu barvu tam roznáším, on se potom sama rozleje a prostě po ty látce se tam vpije, jak je namočená. Větší barevné plochy musíme ještě nasypat sůl mořskou, kterou dneska koupíme kdekoliv. A ona nám do sebe vsakuje a tím nám to zase ještě pak dělá zajímavější. Takže vidíte, je to velmi jednoduchý a ten efekt pak tam bude zajímavý. Čím máme sytější barvy, tak ten efekt soli je tam pak samozřejmě lepší. To tady byla intenzivní zelená a ta sůl to takhle vlastně vybere. No. A pak je to potřeba teda zažehlit a zafixovat na těch 180 stupňů nebo na bavlnu přes normální pečící papír, aby jsme si to nerozžehli. A takových 5 minut, aby se to tím teplem zažehlilo. I potom zažehlení ještě na tom můžeme pracovat, protože pokud tam vidíme v těch vzorech nějakou inspiraci, tak si můžeme vzít takzvané kontury. A s tím si můžeme pak dělat různé šnečky, čárky, štverečky, kolečka, co nás nanapne nebo co nás inspiruje v tom vzoru. V průběhu celého dne se vystřídalo na kurzu několik účastníků, nejen začínajících, ale i zkušených. Šikovné ruce vyrobily rozličné dekorace, které byly darovány místní mateřské školce. O několik dnů později měli možnost výrobky zhlédnout a následně i zakoupit návštěvníci jarmarku u příležitosti slavnostního rozsvícení vánočního stromu.